den, moc vás zdravím, namaste. Já se jmenuji Wendy Tichotová a tohle je můj pejsek Marlíček. A dnes si zase společně zacvičíme takovou jemnou jogu v sedě. A takové dýchání si uděláme, takové dechové cvičení. Protáhneme tělíčko pěkně, jemně. Hlavně prosím, nedělejte nic přes bolest a nepřepínejte se, pokud nejste moc zvyklí cvičit nebo se nějaký hýbat. Tak pokud budete cítit, že si potřebujete odpočinout, tak si odpočiňte a dělejte to hlavně podle sebe. Poslouchejte svoje pocity, svoje tělíčko. Tak a já bych vám dneska pro začátek chtěla říct, já to někdy říkám na konci, co vás potěšilo a co mě potěšilo. No a mě potěšilo, že jsem viděla včera v lese poprvé v tomto roce žluťáska už, tak to jsem měla velkou radost. No a že je takový hezký počasí, sluníčko svítí už, tak z toho mám velkou radost, tak když tak zase dejte vědět, z čeho máte radost vy. A pak je té sdílené radosti vždycky více. Tak, tak já to zase zahájím činelkama. Tak si pěkně uvelebíme na židli, nebo na gauči, na křesle, nebo na posteli. Jak vám to bude vyhovovat, jak můžete. Doufám, že se cítíte příjemně, že jste zdraví a v pohodě. I v té duševní, i fyzické. Tak. A dáme si chodidla na šířku kyčelních kloubů a paty, pokud možno si dáme pod kolena, aby jsme měli takhle pravý úhel ze strany. A sedací kosti máme na nějakém povrchu, na kterém sedíme. Pěkně cítíme na té židli, nebo kde sedíme. A od těch sedacích kostí, jako bychom je nořili do té židle, nebo na čem sedíme. A od, jak je noříme do země, tak od té od těch sedacích kostí se také vytahujeme nahoru za středem těla, nahoru až k temeni a ještě výš. Jako kdybychom, mohli bychom si představit, jako kdybychom tady měli na temeni hlavy nějaký provázek a za ten jsme jakoby viseli. Tak, a teď si ještě uvědomíme své ramena, stáhneme si je od uší dolů, aby jsme neseděli takhle, se ukážu ze strany, aby jsme tam nebyli takhle schoulený, to, protože to se nám hodně špatně potom dýchá a jsme, pak jsou z toho ty stresy, úzkosti, takže pěkně otevřeme ten hrudník a žebra táhneme dozadu k páteři, ale pořád držíme pěkně otevřený hrudník a hlavně uvolněná ramena pořád. Bradu zasuneme jemně dozadu, aby jsme tam nebyli takhle vystrčený, ale pěkně zasuneme, tak super. A zase začneme pozorováním dechu. Položíme si pravou dlaň na bříško a levou dlaň si dáme ze zadu do beder. Takhle. Pokud je to možné, pokud to není možné, tak si třeba dejte obě dlaně na bříško a pěkně stahujeme ty ramena od uší dolů, brada zasunutá, vytahujeme se za temenem hlavy. A pozorujeme dech. Nádech nosem klid, výdech nosem klid. Jsem si dala tý pouštářek pod sebe a trošku mi ujíždí do stran. Já ho si dám na stranu v klidě. Tak. Pardon. Nádech nosem klid, výdech nosem klid. A teď vyměníme ruce. Levou dlaň si položíme na bříško a hřbet pravé dlaně do beder. Stahujeme ramena k zemi. Nádech nosem klid, výdech nosem klid. Tak, povolíme, uvolníme ruce. A s nádechem zvedneme obě ruce nad hlavu, spojíme dlaně a výdech dolů. A ještě jednou nádech. A výdech.
Výborně. A jak jsem říkala, uděláme si takové dechové cvičení. A to tak, že určitě znáte už plný jogový dech. Kdyby náhodou ne, tak na mém YouTube kanálu je to jedno z Vendy. V playlistu dechové cvičení, tam máte podrobně vysvětlený plný jogový dech, aby jsme správně využívali kapacitu svých plic, aby se nám lépe dýchalo a správně hlavně, aby jsme dýchali. No a teďkom si do toho zapojíme ještě, že si budeme počítat takový střídavý dech, si vyzkoušíme a budeme si vždycky dělat nádech na 3 a výdech na 3. Takže zase pěkně rovná záda, budeme si dýchat nosem, nádech i výdech. A nádech bude na 3, já to budu počítat, takže a výdech na 3. Výborně. Nádech na 3. A výdech na 3. Vždycky tam, může tam být taková malinká pauzička mezi tím nádechem a výdechem. A klidně, pokud by vám to vyhovovalo třeba na 4, tak si to dělejte na 4. Je to velmi taková očistná technika dechová, která nám blahodárně působí na náš nervový systém, sklidňuje nás od stresu, úzkostí, strachu a depresí. Takže se soustředíme na ten nádech a výdech a vždycky na 3 je nádech, na 3 je výdech. A pokud byste cítili, že chcete na 4, tak klidně můžete na 4 nádech a výdech. Nádech a výdech. Výdech. Pokud je to pro vás moc, ty 4 klidně zůstaňte u 3 nebo u 2, každý dýcháme jinak a já jak do toho ještě mluvím, tak dýchám jinak, než bych dýchala, když do toho nemluvím. A teď nevím, co jsem chtěla říct. No zkrátka, zkoušejte si to a jo, to jsem chtěla říct. Při tom nádechu cítíme to rozpínání. A při výdechu smršťování. Takže nádech. Jako kdybychom uvnitř sebe měli balónek a ten se při nádechu rozpíná do všech stran a při výdechu zase smršťuje. Nádech. Výdech. Pozor, ať při tom nádechu nezvedáte nějak ramena, pořád držíme ramena dolů. A ještě jednou. Výborně. Klidně si to můžete vyzkoušet kdykoliv během dne. A pro dnešek už bychom to ukončili a začneme trošku s fyzickým cvičením. Takže si s nádechem zvedneme obě ruce nahoru, podíváme se tam a s výdechem dolů. Nádech, zvedáme i hlavu, bradu a výdech. Nádech a výdech. A ještě jednou nádech. A výdech. Pěkně plný jogový dech, takže se nadechujeme až do podbříška, do bříška, do žeber, do horní části hrudníku, až pod klíčky. A výdech zase z bříška, z žeber, z hrudníku, z pod klíčku. Tak a teď si k tomu ještě přidáme nožky,
Takže s nádechem zvedneme obě ruce a levou nohu, nádech a výdech. Brada k hrudníku, pořád rovná záda, ramena k zemi. Nádech, pravá noha, výdech. Nádech, každý v rámci svých možností, výdech. Nádech. Výdech. A ještě jednou každá nožka. Výborně. Tak, teď si dáme obě ruce v bok. A budeme střídavě zvedat kolena. Ramena jsou k zemi. Tím, že máme takhle ty ruce, tak to je taky taková pomůcka, abychom se zbavili úzkosti, strachu a depresí. A i náhlého vzteku. Kolikrát si takhle dáme ruce v bok, takže naše tělíčko podvědomě už tak funguje. Tak a budeme střídavě zvedat ty kolena. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech levá, výdech. Nádech pravá, výdech. A ještě jednou. Nádech levá, výdech. Nádech pravá, výdech. Výborně. Teď si s nádechem předpažíme, s výdechem povolíme ramena a zakroužíme rukama v zápěstí. Na jednu stranu a na druhou. Dýcháme si nosem. Tak. A teď si položíme ruce na ramena a zakroužíme v ramenu. Dýcháme si, kroužíme nezávisle na dechu a dech je pořád pomalý, klidný. A na druhou stranu. A naposledy. Tak, výborně, povolíme ruce. Tak a teď s nádechem. Dáme si ruce podél těla, pokud máte, sedíte na gauči, tak klidně se takhle můžete opřít ruce. Pokud sedíte jako já, máte takhle volně ruce, tak si dejte prsty k zemi, aby směřovaly. Tak a teď s nádechem zvedneme levé koleno a zakroužíme nožkou v kyčelním kloubu. Zdravé kyčle, zdravé nohy, jak se říká, aby se tam ta energie pěkně obnovila a na druhou stranu. V tom kyčelním kloubu. Tak, výborně. A výdech povolíme. A teď nádech. Pravá. A zakroužíme. Pořád držíme pěkně rovná záda. Brada zasunutá do zádu. A dýcháme. Plný jogový dech. A na druhou. Skvělý. A povolíme. Tak a teď si dáme takhle ruce, aby jsme měli to předloktí souběžně se zemí. Dlaně směřují k nebi. A k zemi. S nádechem vytáhneme levou nožku, propneme špičku. Tak a teď budeme dělat takové malé kroužky. Zase pusujeme blahodárně na kyčle. A do toho budeme s nádechem zvedat dlaně a s výdechem dolů. A na druhou stranu zakroužíme nožkou. Je to náročnější. A povolíme. Tak, je to trošku i takové cvičení na propojení levé pravé hemisféry. Jak jste, určitě není to úplně jednoduché kroužit tou nožkou a ty ruce zvedat, takže ty dlaně zároveň dohromady, takže si z toho nic nedělejte, pokud vám to hned nešlo. A nebo někomu to naopak šlo hned. Tak a teď tu nožku pěkně takhle poplácáme, také s tím jsme spevňovali kolení. Vás a všechny buňky mého těla, probuďte se, uzdravte se, radujte se, obnovte se, všechny buňky.
můžete promlouvat, ale promlouvejte radši v duchu, ať do toho můžete správně dýchat. Tak, výborně, a jdeme na druhou nožku. S nádechem vytáhneme, propneme špičku. Zase každému, jak to půjde, nebo můžete mít i tu nožku níž, jak vám to půjde. Zase pokrčíme ruce v loktech a začneme kroužit. A teď do toho nádech, dlaně k nebi. Výdech, dlaně k zemi. Nádech. A výdech. A teď na druhou stranu kroužíme. Nádech, dlaně k nebi. Výdech k zemi. Zase mi to trošku popletl ten směr od toho otáčení, je to docela náročné, ještě jak do toho mluvím. Tak a poplácáme zase nožku, když tak si to klidně můžete cvičit, kdykoliv během dne, když si na to vzpomenete a zkoušet si to. A zase všechny buňky mého těla, probuďte se, uzdravte se, radujte se. A hodná noha pochválíme, pohladíme. Tak. Tak a teďkom si dáme takhle ruce do pěstiček a poklepeme si takhle hrudník, tím posileme také imunitu. A nadechneme se a při výdechu budeme vyslovat A, takže nádech. Až do bříška se nadechneme a výdech. Tak, výborně, pohladíme hrudník a teďkom se zase nadechneme a budeme vyslovovat O. Takže nádech. O. Budeme vyslovovat U, takže zase budeme do hrudníku jenom tak jemně, aby vás to nebolalo, ale abyste to cítili. Takže U, nádech. U. Tak. A pohladíme, výborně. S nádechem zvedneme obě ruce nahoru a výdech jdeme až dolů. A kulatě nádech nahoru. A výdech dolů. A naposledy nádech. A výdech. A nádech jdeme nahoru. Tak a teď už nás čeká písnička. Dneska, já si nepamatuju přesně všechny slova a akordy, takže dneska na to mám tady i zpěvníček. Dneska se mi trošku rozjel ten stojan, doufám, že bude držet. Je tam nějaký uvolněný šroub, nejde mi to pořádně dotáhnout, no, tak snad to bude v pohodě. Tak. Takhle ještě. Tak, ukulele tady naladíme, první struna G, druhá C, třetí E a poslední je A, výborně. Máme naladěno, tak je to v pořádku a jdeme na to. A dneska si zaspíváme, nevím, jestli už jsem to říkala, Milence v Texaskách. Jsem jí dlouho nehrála, nespívala, tak kdyby to má nějaká chybička, tak se předem omlouvám. A zaspívejte si se mnou, pokud to znáte. A jestli to neznáte, tak se to můžete naučit. Chodili spolu z velké lásky. Oh,
písnička, že jo? Tak doufám, že jste si se mnou zaspívali, protože zpívání je také velmi blahodárné a léčivé, posiluje nám to imunitu, tak jako to cvičení a dýchání správné. A ještě vám přečtu takovou moudrost od Eduarda Tomáše, což byl takový český mystik. Není trvalého štěstí v žádném z předmětů tohoto světa, v žádné věci ani druhé osobě. Je v nás. Tak to se mi moc líbí. Tak si pěstujme to vnitřní své štěstí. A přeji vám harmonii, rovnováhu, pevné zdravíčko. Děkuji, že se díváte na moje videa. A těším se zase u dalšího cvičení. Tak se mějte krásně. Naschledanou a ještě vám pošlu energii, jaký máte dostatek. A kdyby se vám chtělo, tak mi dejte vědět nějakým způsobem, co vás těší, co vás dneska potěšilo, nebo včera, nebo kdo vás potěšil. Tak já vám ještě zahraju na zvonečky.